Pokud jsou rolety vyráběné přímo na míru, určitě bude třeba okno správně zaměřit, tak jak na to? První je důležité vědět, jestli budete roletu zavěšovat nebo vrtat do zdi. Pokud začneme tím nejjednodušším, a to je zavěšením, popřípadě vrtáním přímo na rám okna, tak šířku zaměřujeme včetně zasklívací lišty, tak aby ta látka přesáhla přes sklo, neprosvítalo bokem, ale zároveň nenarazila do kliky. U té výšky tam klidně můžeme nechat výšku celého rámu po otevření. Pokud zůstane něco na tom válci navinuto, vůbec to nebude ničemu vadit. A jak správně určit velikost rolety, pokud ji chceme vrtat do zdi nebo do stropu? Na fexi je nejdůležitější vědět, že zaměřujete šířku a výšku látky. Ta látka, pokud vrtám do zdi, by měla přesahovat celý výklenek. Na každou stranu klidně 3 až 5 cm. Na výšku je dobrý aspoň těch 10 až 15 cm. Co se týče vrtání do stropu, tak tam řešíme, kam až chceme tu roletu svinout. Nejčastěji je to k parapetu, nebo k topení, nebo k podlaze. U zaměření šířky pro vrtání do stropu jsou dvě základní varianty. Buď vrtám do stropu před výklenek, v tu chvíli potřebuji přesah 3 až 5 cm na každé straně, no a nebo vrtám do stropu výklenku. Tam je potřeba u té otevřené kazety odečíst 5 cm, protože právě zaměřuju šířku látky.